Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás u dnešních aktualit na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu. Přeji vám hezký den. Vláda Petra Fialy chce zákonem protiústavně zavést cenzuru. Hnutí SPD bude bránit demokracii a svobodu slova. Ministerstvo vnitra pod vedením Víta Rakušana z hnutí STAN připravilo návrh zákona, jehož záměrem je umožnit v rámci vládního boje proti takzvaným dezinformacím a manipulacím zablokování některých informačních zdrojů. Podmínkou takového kroku by prý muselo být jasné doložení faktů, že se jedná o strategicky nebezpečnou informaci, což by museli potvrdit orgány, které se zabývají bezpečností České republiky. Za SPD trváme na tom, že případné odůvodnění žádosti o omezení působení jakýkoliv médií musí rozhodovat soudy se svými procesními postupy a po doložení porušení stávajících zákonů. Ministr Rakušan sice zdůrazňuje, že nemá jít o cenzuru, což je ovšem protimluv, protože omezení svobody projevu a svobody slova cenzurou je i v rozporu s listinou základních práv a svobod, která je součástí ústavy České republiky. Vláda a ministerstvo vnitra tímto svým krokem zároveň nepřímo přiznávají, že zablokování několika informačních webů na konci února, které na pokyn vlády provedla společnost CZ Nic, bylo nezákonné. Tato společnost i proto v minulých týdnech tyto weby odblokovala, jelikož původně pouze podlehla nezákonnému nátlaku vlády a neobdržela žádný písemný příkaz k blokaci médií od soudu či policie. Vláda Petra Fialy se tedy pohybuje za hranou zákona i ústavy, když omezuje politicky nepohodlné a opoziční názory, zatímco hnutí SPD vždy stojí na straně svobody slova a svobody projevu. Proto by tato vláda porušující zákony měla podat okamžitě demisi. Pojďme k druhému tématu. Odmítáme, aby vláda Petra Fialy napomáhala eskalaci konfliktu na Ukrajině. Podporujeme mírové řešení prostřednictvím diplomatických jednání. Válečný konflikt na Ukrajině se nachází ve fázi tzv. Opotřebovávací války. Přímá mírová jednání mezi Ukrajinou a Ruskem se nevedou. Podle Kyjeva nemá smysl s Ruskem vyjednávat, dokud se ruské vojenské síly nestáhnou z ukrajinského území. Naopak, německý kancléř Scholz, italský premiér Draghi a francouzský prezident Macron vyvíjejí diplomatickou snahu o obnovení těchto jednání a o nalezení mírového řešení situace. Situace na Ukrajině byla i jedním z hlavních témat jednání předsedy české vlády Petra Fialy s francouzským prezidentem Macronem v Paříži. Francouzský prezident při nich hovořil i o důležitosti kontaktů a jednání s ruským prezidentem Putinem, abychom znali ruskou pozici a věděli, jak ruský prezident smýšlí a kam až je ochoten v konfliktu zajít, aniž bychom současně jeho názory a představy sdíleli a podporovali. Naopak český ministr zahraničí Jan Lipavský z Pirátů tento postoj prezidenta Macrona v nedělní partii televize Prima jednoznačně odmítl, když doslova prohlásil, že, cituji, Macron problematice asi moc nerozumí. Lipavský jménem vlády rovněž podpořil dodávky zbraní na Ukrajinu. Hnutí SPD takový přístup a další eskalaci konfliktu odmítá a preferuje jeho mírové řešení. My preferujeme mírové řešení konfliktu prostřednictvím diplomatických jednání a nikoli dalšími a dalšími dodávkami výzbroje a munice na Ukrajinu. Jsme proti válce. Pojďme k třetímu tématu dnešních aktualit. Vláda Petra Fialy podvedla voliče. Navzdory slibu rozpočtové odpovědnosti zvyšuje schodek státního rozpočtu. Vláda Petra Fialy porušila svůj další předvolební slib. Přestože se voličům zavázala ke snižování schodku státního rozpočtu, ministerstvo financí v návrhu státního rozpočtu na rok 2023 počítá se schodkem 295 miliard korun, tedy o 15 miliard vyšší než v letošním roce, ačkoliv roste výběr DPH. Současně vláda stanovila, konkrétně ministerstvo financí, v rámci tzv. Střednědobého výhledu,
schodek státního rozpočtu v roce 2024 na 297 miliard korun a v roce 2025 na 298 miliard korun. Oprávněně lze tedy hovořit o podvodu. A vláda Petra Fialy zadlužuje Českou republiku ještě více než Babišova vláda. Vláda tedy okamžitě po svém nástupu rezignovala na jakoukoliv snahu o rozpočtovou zodpovědnost. Hnutí SPD naopak disponuje souborem opatření, které je třeba v rámci rozpočtové politiky učinit. Na straně výdajů požadujeme mimo jiné okamžité zastavení vyplácení dotací soukromým podnikatelským subjektům typu solárních baronů, ukončení financování politických neziskových organizací a chceme změnu koncepce v oblasti tzv. Strategických nákupů na ministerstvu obrany či sociální dávek pro nepřizpůsobivé. Tam ty je potřeba samozřejmě ukončit to vyplácení. Na straně příjmů by se pak mělo jednat o zavedení sektorové daně pro nadnárodní internetové společnosti, které zde generují obrovské zisky bez jakéhokoliv zdanění, a o zdanění dividend vyváděných z České republiky zahraničními korporacemi. Celkový přínos těchto námi navrhovaných opatření se pohybuje v řádu stovek miliard korun a znamenal by poměrně rychlý návrat k vyrovnaným či dokonce přebytkovým státním rozpočtům. A pojďme k poslednímu tématu dnešních aktualit. Chceme zabránit, aby vedení vládní koalice manipulovalo volbu členů Rady České televize. Odmítáme zvyšování poplatků pro Českou televizi a její netransparentní hospodaření. Na následující schůzi sněmovny, která začíná zítra, začíná dnes, by mělo proběhnout další kolo volby nových členů Rady České televize. V předchozích kolech se vedení stran vládní koalice pokoušela tuto volbu manipulovat a narušit její tajnost prostřednictvím vzájemné kontroly hlasovacích lístků vládních poslanců. Takový postup odporuje základním principům tajné volby a projevení svobodné vůle poslanců. Hnutí SPD navrhne kroky, které by garantovaly tajnost této volby a tu skutečnost, že chceme, aby každý poslanec hlasoval výhradně podle svého vědomí a svědomí. Zejména je to nutné v situaci, kdy ředitel České televize Petr Dvořák tlačí sněmovnu ke zvyšování televizních koncesionářských poplatků. Hnutí SPD dlouhodobě upozorňuje na netransparentní hospodaření České televize a na plýtvání s penězi koncesionářů a odmítáme zvyšování televizních poplatků. Dlouhodobě také požadujeme, aby bylo hospodaření České televize podřízeno kontrole Nejvyššího kontrolního úřadu, tak jako je tomu u všech ostatních institucí, které hospodaří s penězi občanů. A její rozpočet se stal součástí samostatné kapitoly státního rozpočtu. Není důvod, aby Česká televize měla v tomto ohledu privilegované postavení. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám krásný den a ve 12.40 dnes začíná v přímém přenosu naše tisková konference před začátkem schůze poslanecké sněmovny, takže jestli budete mít čas, tak se zase podívejte nebo ze záznamu na mém YouTubeovém a Facebookovém profilu. Takže mějte se hezky a se vám ve všem daří.